Na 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 na. Zdar lidi, vítám vás u prvního videa na hru Wipeout Obby. Dneska to musíme prostě proletět a zvládnout to přesně v určitém čase. Mám na to nějakých max 15 minut dáme na to. Více mě fakt dneska nechce točit. Jsem unavený ze školy, jakož jsem dojel před chvílou ze školy. A bylo to tak jako na nic. Té škole, nemám moc nálady dneska. Je sakra, na tu plošinu chci vyskočit. Tak, to je ono. No tak. No vidíš, že to jde. Vyřešeno. A máme druhou úroveň. Jo, to jsou ty schody. Teď to jde do protivky, musím to poskákat pěkně. A máme před sebou zeď. Ta byla osudná všem. Ale nám není. Pěkný. Obříko, 1, 2, 3, 4, 5. Tak to bude nějaký hybrid. Ježíš. Dobrý. Prošli jsme ramenem zapmetače, na klid. Někdo vyhrál tenhle level. Jinak by se tu neproháněl po nějakým skútru, nebo co to je. To resetuj. To nemáš, to resetuj, kape. Tam vůbec, to je questa, nějaký quest. Dá se, že tomu nerozumí. To resetuj, mladej. To tě má znehybnit. Úkol! Zvládli jsme to, nemusíme tam čekat na další otáčení a měli bychom dostat další stage. Doufám, že ho dostanu. Zvládl jsem to na poprvé. Jak klid. Tak, pokračujeme dál. Teď tu máme přeskočení. Pak je jedno, jestli se dotkneme těch kolíků. Já jsem myslel, že se to nesmíme dotýkat. Já jsem to tak nějak trošku hrál před chvílou. Já si myslím, že to nesmíme dotknout a ono se toho můžeme dotknout. A tady se to taky můžeme dotknout, takže jako tady vůbec nehraju roli, jestli se toho dotknete nebo ne. Ale prostě nějak nenačítají se levely. Já jsem teď spadl, takže pojedeme znova. Asi ten čtvrtý, jelikož se nám nenačetl. Nebo pátý spíš. No jasně, obří koule, no. Nám se nenačetl pátý stage. OK. Tak to je pěkně dementní teda. Musíme počkat asi na tom kolečku, až se nám natočí pátý stage. Jo, je tam, dobrý, můžeme pokračovat. Tak to projdeme zase. Ono asi nám to nic neudělá. Ono to projde přímo nad náma, takže na klid. Počkáme na kolečku, 6. výborně. A už to je replynule pěkně. A je, hlavičky. No, oni myslí, že z toho vyskáčou, no. No, konečně někoho napadlo. A, pojď. Tak tohle není možný. Ona si tam musí stoupnout, že jo? Ona nemůže počkat. Ne, protože musí mě zhodit. To je účel, že jo? No jasně. No jasně. Přešla jsi to? Nepřešla, co? Aha. On přišel na nový způsob. A já se netrefím, ne? No tak jasně, na poprvé jsem to předtím zvládal a teď už to nezvládám ani na poprvé. Předtím jsem zrovna tohle dal na poprvé. Takže jako, tady ty koule jsem dal na poprvé, no. Na tohle se totiž může stoupnout a pak je mísek, ty se nemůžeš stoupnout na to, takže to je úplně kovno. To je debil. A my to zvládneme. Rock Girl 240. Počkáme a máme 7. level, výborně. Počkáme, dáme jim jiný, no tak dobře, nedáme. Tak předběhneme na klid. Hele, dívejte. Tepán toto. To je aspoň pán, si to projde jako mapána, jo. Ale to stejně mě je to jedno. My půjdeme spodem, protože je to jistější cesta. Mně se líbí spodem jít, tak půjdeme spodem. A je to úplně jedno. Výborně.
Stejně se dostaneme do stejného levelu, takže to je jedno. Tak, jdeme na houpačku. Říká se tomu houpačka, musíme počkat až... Výborně, a houpem se... Ona to... Ne! Sakra! Ježíš Maria, tak to se mně nepovedlo. Opravdu ne. To se mně nepovedlo, tak znova dobře. Dáme na to druhý pokus. Tak. To ne už. Tahle houpačka mě... Tak ty houpačky už mi totálně nasraly. Jdem na ně. No dělej, jdi. Jdeš první teda. Spadl jsi. Jako já poletím asi za tebou brzo, no ty vole, tak s takovouhle jo. Že se to bude hýbat. Ne, nepoletím. Tak, teď hlavně nespadnout cestou. A zvládnout se dostat aspoň na to 9. Výborně, dobré, zvládli jsme to, 9. A teď ten přeskákáme. Přeskákáme kulička. Kulička ve vodě. Však leknímky, no. Navznáší to. Paráda. 10. Nazdar, já jdu. Jo, tak. Tohle jsme přemýšlím, co to je. Nějaký špís, ale nedokončený špís. No nevadí. Jdeme dál. Máme 11. Jo, máme 11. Můžeme pokračovat. Paráda. Tak co říkáte? Mám jít prostřední? Nepůjdu prostřední. Na co jsou udělány asi tady ty cestičky? Parádu. Minule, když jsem tohle hrál, tak to šla holka, ona mě zhodila tam na té překážce. A já jsem šel touhletou stranou prostě a ona si šla prostředkem. Jo, myslela si, že to půjde jednoduchou cestou, vypadalo to krásně. No, tak pojď, tudma. Škoda, nechceš mi udělat radost. Nevadí. No, to jsou ti, co vyhráli. Budou nás tady otravovat, to miluju. Normálně to miluju. Tohle musím tak. Tohle si musíme nastavit. Ty vole. To nejde prostě nastavit se, no a tady to prostě proběhneme potom, ale to nejde nějak. Nejde to tady tímhle způsobem? Ne. Tady je to udělané tak, že prostě jsou tam udělané ty ramena, ale nemůžeme se postavit. A musíme to prostě projít. 3 překážky vím, že jdou projít 100%, ale ten kruh. Tohle by měli, protože to mizne a prostě buď to zmizne, pak to nemizne. Uvidíme. Jak bych to pošel. Yes, ano, zvládli jsme to. Tak to bylo pěkný teď. A teď půjdeme tam, no, asi jsme to vyhráli. Protože tady už nic jiného není. Jo, asi jsme vyhráli, protože další level už tady asi není, bylo to na 12 levelů. 13. 13. level a asi jsme vyhráli. Ještě se chci podívat, jestli tam něco není v té kopuli náhodou. No, asi ne. Podíváme se. Jo, mrkem se tam je. Aha, kód, no, tak ten nemáme, tak dobře. Tak jsme se felili, tak to neví, tak nemůžeme. A ještě máme určitě ano, máme času, plno máme času ještě. Tak já si vezmu rychlejší cestování trošku. Vezmu si duhu. Já chci být chvíli jako duha. Hej, já chci jednu z těch barev. Tak dělej. Já chci jednu z těch barev, do prdele. A jo, tady jsou ty barvy, dobrý. Jsem se lekl. Ne, jak to, že to nejde? Proč? Já už jsem to vyhrál. Mám 13. level. No, tak jasně, no, tak nic nejde, dobře. Tak si vezme vrtulník asi. Ale to nejde. A jo, to jsou teleporty. A jo, a mám na loď, wow. Boat, jo, tak si radíme boat. Počká, tak kde se řídí?
jsou pasažéři asi. Jo, tady. No nic, no, tak se jdem portnout asi zpátky. A jdem umřít asi, no, tak nic, tak jdem umřít, no. Dobře, no, tak jdem umřít a chci vám ukázat tu skutavku. Já jsem se tam jednou dostal, ale už si nepamatuju jak. Tu helikoptér. To už jsme potřebovali. Mám tu někde helikoptéru? Nemám tu helikoptéru. Tak běžte do háje. Tady nic není. Já vím, že tady šlo něco pro rychlejší cestování. Ale teď už si nepamatuju přesně, kde co bylo. Aha, toto je na coiny, to mě nezajímá moc. Tak my chceme se dostat tam, na tu skuzavku a potřebujeme něco tady z tohoto, ale prostě mě to nejde nějak vzít, nebo co? Já vím, že tohle šlo vždycky vzít, že jsme potom měli jako něco takového special, že jsme klikli a teď jsme prostě klikali a měli jsme dálničky, ale tak se půjdeme podívat teda tam asi pěšky. Nic nemáme, tak jdem pěšky, no. Tak se projdem. Ach jo, no nic no. Asi vás nedostanu nahoru na skuzavku. Protože nějak nemůžu víc mít těch věcí. A proč mám tyto? Vrtulník nebo tak. No nic no, tak já myslím, že dneska to můžeme už pro změnu utnout a ještě jednou aspoň tak já to zkusím resetovat. Zkusím se tam, jestli tam půjde se dostat. Ale když ne, tak prostě dneska to už ukončíme a já myslím, že to bylo úplně, že se aspoň něco se stalo, úplně, že nebylo to zase tak, bylo to rychlý, zvládli jsme to za ten jeden, takže 2 party už nebudou, ale možná už se na to asi došel. Ice, nic, Goldpad, nic. A nic jsme nedostali, to je, teleport nechci, teleport. Jo, dostali jsme se tam, hurá, jo, slide. Jedem. Ne, tak dobře, tak půjdu dopředu. Jedem, tohle jsem vám chtěl ukázat, luxus, juhu. Tak dobrý, vystoupíme. Dobré, vystoupíme dobře a máme poklad. Našli jsme poklad, tak jsme to dali. To jsme zvládli, takže já myslím, že pro dnešek to stačilo. Dnešní díl můžeme utnout pěkně, zvládli jsme to do jednoho partu. A uvidíme se u dalších dílů, u dalších videí a tak dále. Takže zatím čus.